Takže ahoj lidi, dneska tady mám další poštu od vás. Jsem to strašně rád, strašně moc za to něco děkuju, ani nevím, jak bych poděkoval, trochu se přizapnem. Prostě fakt masakr. Teda, no. Tak já nevím ani, co bych řekl, prostě jsem úplně z toho úplně, když jsem viděl, co jste mi poslali, úplně masakr. Tohle to nejsou jediný, ještě budu teda načet další, ještě mi nějaký přišli, no, jste strašně moc hodný, strašně moc děkuju. Tak já vám ukážu tady v tom prvním lose, co máme, jo. Ještě tady nějaký vzkazík. A ještě tam je něco těžšího. Ja, 10 káble. Tak, máme to všechno. Není tam nějaký Antrax nebo něco takového. Takže máme tady 10 kábly, vzkaz pro a dopis. Tu a klepí. Ústárna. Pro tebe. Ahoj, posílám ti losy. Jo, to je takhle. Počkejte. Takhle. Takhle to je. Za 300 korun. Doufáme, že něco vyhraješ. Alespoň jeden melon. To by bylo dobrý. To by se mi líbilo. Hrozně rádi sledujeme tvé videa, vždy se u nich pobavíme a doufám, že něco vyhraješ. Hodně jsme si tě oblíbili, proto ti zasíláme tento dopis, losy a obrázek s tvým logem. K tomu 10 korunů, která ti přinese štěstí k výhře. Děkujeme za to, co... Co... Pro nás, fanoušky, děláš, jo, takhle, já jsem to neviděl, jak jsem to měl takhle překlopený, pardon, tady měla být asi ta 10 káble. Pěkný místečko, s pozdravem, Matyáš Novák a Simon Novák, PS, naše jména můžeš říct ve videu, nemusíš, ale můžeš. To zase jsem si schodil ten mikrák, já jsem na to úplně nějaký retard. Já vám moc děkuju, Matyáši a Simone, jste strašně moc hodný, strašně moc vám děkuju. A teďka si koukněte, co mi ty blázni, ještě tady máme takhle krásný logo Eurovky. Si koukněte, co mi ty blázni poslali, takovejch losů. Takovýhle krásný logo. Počkejte, já vám to takhle dám, ať to vidíte celý. To je nejvíc parádní, fakt masakr. To si někam musím vystavit. A potom, ještě k tomu. Tyhle styl sanda. Za 3 kila! Jste blázni! Strašně moc děkuju! Strašně moc děkuju! Matyáš a Simone! Strašně moc! Momentíček! Hodíme to semka. Vidíte, jak to vůbec není vidět, protože mám blbou kameru, ale to nevadí! To hrozně moc děkuju! Já teda začneme hnedka stírat. Strašně moc děkuju, že jsem úplně zaskočený, já nevím, co bych řekl, když jsem viděl takovýhle, co jste všechno poslali, strašně díky. Tak, a snad tam přinese ten melon teda, když to říkáš. A nemrzelo by tě to, kdybych vyhrál melon na los vlastně od tebe? A já bych za to udělal nějakou party pro nás všechny. Pořádnou party. Kde jsou čísla? Tady. Takže máme tady 7, 1 a 9. Čekajte, koukneme se i takhle dál. 7, 1 a 9. Tak jo. 38. Pajska. 22. 18. 33. Klasicky 21. 15. Erko. Když najdeme 3 Erka, tak vyhráváme 50 litrů měsíčně na 5 let. Tohle si Jika kupoval děda, toho rentiéra. Taky tam měl 2 Erka a říkal, to ještě třetí a budu mít na 5 let, jo, to by byly parádních 5 let. Říkal, no to jo, kdybys toho setřel, tak bys si zpamatoval to, jak jsi setřel ty 3 RK a pak až za 5 let, až bys vystřízlivěl a utratil všechny peníze. By kalil celou dobu 100%. A tak co, když se to musí užít, že jo, ta výhra. No tak RK.
No ne. Nevadí, nevadí, už se poštěstí na dalším. Cash, ten vypadá hustě. Zase čísla, a ještě tady můžeme, myslím, že... Ne, nemůžeme. Nemůžeme, myslím blbě, myslím, prostě nemyslím, jasný. Chápu, chápu, chápu. Třeba třicítečka, desítka a pětka. Bůr. 32, já už jsem myslel, co tam máme. 34, to takhle těsně, jo. 20, nemáme nic. 20. Ne. 39. 38. 37. 17. 9. To doma je hic jak 36, kurni. Hic jak bázer, nebo jsem si dal tu mikinu, když je venku 40 086 stupňů. Dvojka. Čtyřka. Už se blížíme k té pětce? Šestka. No, už jsme ji přeskočili. Skvěle. A šestadvacítka. Tak to je taky nic. Ale víte co? Ono to přijde až na těchto větších losech. Černá perla. Úplně nejlepší fakt masakr los. Když najdeme perlu, vyhráme trojnásobek částky pod ní, nebo dvojnásobek. Počkejte. Momentík, hnedka to zjistím. Trojnásobek. Na tyhle větší trojnásobek. Masakr. A potom tuhle tu diamantovou sedmu, nikdy jsem ji neměl, jsem na ní úplně nejvízvědavej. Musíme si ji přečíst, co tam bude, protože tu neznám ani já, kamarádi. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, máme tady čísla 33, 9, 10, 6 a 47. To zase jsem úplně rozsledej, úplně, to je hrozné, to je hrozné. A 23? Momentíček? Ne, já to říkal, že máme 33, ne 23. Já vám teda... Vážně strašně moc děkuju. Já ani nevím takovou, co mi udělali radost, takovýhle losy. Osmička. To taky ne. 14. Já z nich mám strašnou radost, i kdybychom nic nevyhráli, tak prostě strašně mi to stejně udělalo úplně větší radost. 26. 28. 47. Ne. My nemáme 20 nic, proč tam je furt 20 něco? 31. Taky nic, já si musím někam dát jenom ten mikrofon, protože jsem největší šulda a furt co schazuju. 43? Ne. 42? Ne. 15, taktéž ne. 12? Pojď perlo! Perlo! Pětka! Ne, ty jsme měli předtím. 39. Perlo. No tak. 34. No 37, máme 47. No ne. A tady musíme najít tu mušli. Mušli vějíř, cokoliv, co chcete. Tež nic. No co se dá dělat, tak se nám snad poštěstí tady na naší diamantové sedmičce, kde můžeme vyhrát až 7 megatů, tak to by se mi docela líbilo, to by bylo dobrý vejmar. Každé vaše číslo shodné s výherním číslem vyhrává, najdi v prvním herním poli symbol diamantů a vyhraj pravé diamantové diamanty v hodnotě 50 tisíc. To, tak to je hustý, to je masakr. Vyhrájete diamanty, já jsem myslel, že to jsou jenom prachy a ono, když tam najdete diamant, tak vyhrájete to. Tak to jo. Oh, máme tady 21. přichází. Počkej. Najdi v prvním herním poli. Aha, tak to je jenom tady v tom prvním teda.
Asi, jsem pochopil. Takže nemáme diamanty. 29, ne. Ale něco s jedničkou nemám. Ale teda 28, 32, 39, 26 a 21, protože nevím, jestli jsem to říkal a hrozně rychle mluvím a nevím proč. 40, 37. Jedenáctečka, ne. No tak, 21. 27? Ne. Přesně, mezi se to trefilo. 30. 23. Ne. 20. Tak též ne. 31. 38. Jak to je to úplně, že mi to napíná, úplně si říkám jo, no ne. A já říkám jo, no ne. 19. Ne, 21, 22. Kurník šupaj z 34. Pardon, jsem ujel nějak z toho. A 33? Ne, a tady najdeme dva symboly v řádku, tak vyháváme částku pod ním. Tak též ne. No teda, moc se nepovedlo, ale to nevadí. Strašně moc vám děkuju. Hrozně moc. Teda já jsem myslel, že... A já otevřu ještě ten druhý dopis, i když tady máme docela hodně. Je tady teda takovejhle pěknej, natoč do videa, please. Strašně vám moc děkuju za ty losy. Já jsem to rychle řekl, abych prostě... mohl otevřít ten druhý dopisák. I když jsme nic nevyhráli, jsme udělali strašnou radost, protože to je prostě, já nevím jak to říct, strašně moc děkuju. Tady jsou nějaký peníze nalepené. Dobré. Guma, nechám jí zmizet, dobrý. Ježišmarja. Tak, a teďka si to tady přečteme. Teďka vám to tady všechno přečtu a já si to musím přečíst takhle teda, protože takhle tam nevidím. Ahoj, vyrobil jsem ti losy. Losy na zakázku, jo? Vzadu na losech máš pravidla. Když vyhraješ, tak pošli losy zpět a já ti pak pošlu výhru. Doufám, že se ti losy budou líbit. Omlouvám se za pravopis a losy stírej gumou. A please, pak mi pošli i podpis, děkuji. A známku kup a já ti pak za ní pošlu rovnou i prachy. S pozdravem David. A teď zhůru do stírání. Nečíst, dovidá vše se potichu. Neslyšeli jste, co? Tak. Tohle jsou ty losy. Masakr. Tak jak se myslí. Rychlejší los. Loterie David. Vyhraj a znásob se 3 gumou. OK, tady nějaká 4 koruny to stojí, vidíte to, největší masakr, tak to se 3 gumou. Vyhraj, a nevím jak to teda vyhrávám. Vyhraj 5, tak vyhrál jsem 5, vyhrál jsem bura, dobrý, a znásob. 3, to je kráso paráda, ne, prlej, 2, 2x, co to tam je napsaný. Vidíte to? Nějaké čísílko. Nějaký tajný kód. Takže hnedka první osa výhra 10 pětek. 10 korun, tuho masakr. Zavostři sa. 10 korun, los v losech. Hustý název, los v losech. Loterie David. Štěstí, stírej gumou. Tak to setřeme. Tak jdeme na to. Doufám, že mi nedojde guma, než to setřu. Stovka myslíte? Jo takhle, tam jsou 3 stejný. 100, 20. 200, 300 a 20. Škoda.
Škoda. Jasný, už jsem to pochopil, už jsem to pochopil. Tu, a tady jsou další, další. 10 na nové ponožky. Loterie David, stírej gumbou. Že bych měl na nové ponožky? Uvidíme. Hejte, ponožka. Musím najít asi ponožku. Je to dřina, ježiš. Abych to nepotřel. Padák, nějaká houba, doufám, že to není pindour. Triko, trikátor. Nějaký, kdo ví, co udělátko. Srdíčko. A devítečka. Devítečka tam byla. Pět. Teda. Paráda. Takže jenom taky nic. Pátek, super, pondělí, úterý, středa, fuj. Jo, úterý, fuj, pondělí, fuj. Stírej gumou, čtvrtek, fuj. Los, pátek. No vidíte, to já mám svůj los, hustý jako svině. Jdeme na to. Doufám, že jsi jen vygumali to, co tam mělo zůstat. 20, 80, 10, 10, 5, pátek. Asi takéž nic. A hokej, jo, ten jsme projeli. Jsem si šel, teda já na to moc nekoukám, já na to moc nejsem. Ale tak, jakoby, já na to mám vždycky smůlu, protože já když se na to kouknu, a hokej, tak vždycky prohrám. Vždycky, nevím proč. Ale vždycky prohrám. 21, máme tam 21, dámy a páni, tak to je výherný, to je jasný. 21 a 13. To je určitě výherný, a to musím setřít takhle. Tyjo, tak to je teda masakr. Masakr. Co tam máme? 14, 22, 5, 12. Jdeme dál. To nic neznamená, ještě vyhrám. Jestli tam teda ještě budou čísla. Tak. A ještě máme 18, 20, 29, 42. Hoši vidím! Je tady, hoši. 3 a 21, máme jí tam 21, je tam. A tady je něco napsáno. Kód k ověření. Aha. Tak co jsme vyhráli? Co tam je? 25 korun, největší vejvár. Moc děkuju za losy. Teda tohle to bylo hustý, takovýhle vyrobený losy, pěkný to bylo, hezký. Líbily se mi. Ani mi nemusíš posílat výhru a já ti za to pošlu ten podpis, jak jsi teda chtěl, to bude to můj první podpis, co nikomu posílám a přiložím k tomu i náramek, který jsou teďka se nějak vyrobili, mají mi jako už přijdu, jsou na cestě, tak ti ho zadarmo pošlu. Moc děkuju, strašně moc děkuju, jak tobě, Davide, promiň, nekoukli jsem teda jméno, strašně moc, tak i Matyášovi a Šimonovi Novákovým, teda já ani nevím, páně, co říct, strašně moc děkuju, jste skvělí. Už natáčíme dlouho, teda tenhle jsem díl se nějak protáh. Tak u dalšího dílu, a kdybyste i vy mě chtěli nějak kontaktovat, tak teďka tady je Facebook, cokoliv, e-mail, Snapchat, Twitch, napište mi kam chcete, jak chcete, kdybyste chtěli něco mi poslat, tak mi tam napište v adresu, já vám ji obratem pošlu, nebo obratem, prostě vám odepíšu a pošlu vám ji. Díky moc a já se zatím loučím. Čau, let's!